hlavní zápas dnešního večera. Psychopat Bayer versus Jaromír Soukup. Tenhle hlavní zápas a hodně očekávaný zápas mezi Bayerem a Jaromírem Soukupem z televize Barrandov už čekali jsme na něho hodně dlouho. Jak jsme asi mohli čekat, tak Bayer bude dělat nějaké blbosti, takže hodněkrát fauloval Soukupa, dával mu hlavičky jako Zidane, měl několik už pomenutí za fauly, ale furt to dělal dál a Bayer si prostě nemohl přestat. Nebo ho budeš taky čelíčkovat? Mohl by se říct, že ten souboj byl hodně vyrovnaný až na to, že Psychopat Bayer je prostě psychopat a kdyby si to nepokazil, možná by aj vyhrál. A nakonec tam vyhrál Soukup, protože Bayer byl diskvalifikován. Tu máme další zápas, Bekis vs Aleky. Low kick od Bekise. No, krásná pravá zadní, ano. Oh, krásná pravý overhand od Bekise, to ale přežije, vypadá to. Škrcení, pokud o škrcení. Jak můžeme vidět, tak Bekis jako v prvních sekundách vyletěl na Alekyho a dal fakt jako krásné rády. Že bude brzo konec a TKO pro Just Bekis. TKO, druhé kolo, krásná výhra. Vítězem tohoto zápasu se v druhém kole na TKO stává Just Bekis!